Vrátí k Vlachovský. Alžběta Vařinová.
Karolínka Tomčalová. Thank you.
Natálka Slanková. A já bych chtěla poprosit...
bih jom. Thank you.
Podvorově mají o kasu postaráno. Oh,
Adéla Černá z Žit. Vendula Bůjčková. Kristýna Podešová. Thank you.
Kristýna Podešvová. Kdo je za ňu,
Barbora Kukalová. Yeah.
Adela Bílíková. Yeah.
Michalová a Alžběta Martinková. Adela Diáková a Kateřina Artikánová.